pravou perlou mezi hrady země české na každý způsob jest Zvíkov. Co se jen od přírody a umění žádati může, to vše slučuje v sobě starožitné toto sídlo královské a vzácných rodin panských. Skalnatý ostroh podoby hruškovité, jehožto stráně místy jako stěny spadají, věže hradby a zdi rozmanitě skupené a do výšky sepnoucí, řeky tmavá Vltava a hlínobarevná Otava, kteréž ostroh obtékajíce za ním v jedno se pojí, ač teprve zahodný kus se smísí. Lesnaté stráně, kteréžto objímají tento krásný kousek země, patří k nejpůvabnějším místům naší vlasti. August Sedláček nazval Zvíkov králem českých hradů. Slovy jiného klasika, s jeho výrokem můžete nesouhlasit, můžete se nad ním rozčilovat, ale to je tak všechno, co s ním můžete dělat. Vysoký skalní ostroh nad soutokem Vltavy s Otavou jako by byl přímo stvořen pro královský klenot. Svou jedinečnou polohou ostatně k lidskému osídlení lákal již v prehistorické době, jak ukázaly archeologické průzkumy z 60. a 80. let minulého století. Historie hradu Zvíkova je od počátku spojena s královským rodem Přemyslovců. První krok k založení pravděpodobně uskutečnil Přemysl Otakar I., který roku 1226 vyměnil takzvaný oujezd Oslovský, patřící do majetku kláštera v Doksanech, za 6 jiných vesnic. Získal tak do vlastnictví i skalnatý ostroh, na kterém byl hrad vybudován. V té době pravděpodobně vznikla hlízová věž. V úzké šíji na jižní straně byl ve skále vylámán příkop a za ním byla postavena hranolová věž, přístupná ve výši prvního patra z ochozu na hradbách. Obytné křídlo stálo po levé straně. Na hradě často a rád pobýval i král Václav I. Za jeho vlády bylo na hradě přestavěno starší jižní křídlo, nově vystavěno západní křídlo při hlízové věži a trojboké nádvoří uzavřeno na třech stranách otevřenými arkádami v přízemí i v patře. V další výstavbě hradu pokračoval jeho syn Přemysl Otakar II., který šťastně zvolil za purkrabího Hirzu. Tehdy začala na Zvíkově hlavní výstavba takzvaného královského paláce a opevnění. V roku 1306 vymřel rod Přemyslovců po meči a Zvíkov byl podstoupen Jindřichu z Rožumberka. Největší slávu však získal za vlády Karla IV., který jej dal důkladně opravit a rád v něm i pobýval. Do dostavby hradu Karlštejna zloužil Zvíkov i jako dočasné útočiště korunovačních klenotů. Ztrátou této výlučnosti však klesl jeho význam jako předního královského hradu a začal často měnit majitele. V zástavním držení se střídali především dva mocné rody, páni z Rožumberka a páni ze Švamberka. V husitských válkách byl hrad roku 1429 obléhán, nebyl však dobyt a roku 1437 ho získal opět Oldřich z Rožumberka, vůdce katolické šlechty. Charakter královského hradu si Zvíkov udržel až do třetí třetiny 16. století, kdy byl prodán pánům ze Švamberka. Ti provedli na chátrajícím hradě rozsáhlé renesanční úpravy, které však původní charakter stavby nenarušily. Vynikající pevnostní systém hradu umožnil odolávat útočníkům i za 30leté války. Teprve během roku 1622 se zvíkovská posádka vzdala přesile a hrad byl císařským vojskem vyrabován a zpustošen. Schwarzenbergové, kteří hrad získali od Eggenbergů a vlastnili ho až do roku 1948, pustnoucí a rozpadající se hrad na konci 19. století opravili a Zvíkov se stal opět skvostem českého stavitelského umění.
Mezi Blatnou a Březnicí zříti mezi černými lesy veliký hluboký rybník, kterýž udržuje mohutná hráz, a za ním táhne se skalnaté, kamením poseté a borovým porostlé návrší, na jehož opiši srázně ke straně rybníka a náhonu spadající zříceniny hradu Křikava stojí. Jsou tě zakryty tak borovým, že je z důlí ani uzříti nelze, ačkoliv části jejich místy výšku jednoho muže hodně přesahují. Zříceniny šlechtického hradu Křikava nalezneme skryté v lese na nevysokém skalnatém návrší nad rybníkem u výsky Černívsko nedaleko Blatné. První písemná zmínka o hradu pochází z roku 1357, kdy jej společně s bratry Kolomanem, Buskem a Přibyslavem držel Hugo z Dornštejna. Podle Augusta Sedláčka by Dornštejn mohl být německým názvem hradu, protože neexistuje žádná jiná lokalita tohoto jména a přídomky z Dornštejna a z Křikavy se v listinách často střídají. V roce 1399 jsou jako majitelé uváděni Přibek a Jindřich z Křikavy, ale ještě před rokem 1402 ho dobil a vyplenil dobešík zboru. Jindřich se později stal jediným majitelem a v roce 1418 zbývající majetek na Práchensku prodal Petrovi ze Svojšína a odešel na své panství Obořiště. Křikava potom pravděpodobně zanikla během husitských válek. Jednodílný hrad byl na severovýchodě chráněn ve skále vysekaným příkopem. Půdorys areálu je lichoběžníkový, ale opevnění nevede přímo podél terénní hrany, ale až v určitém odstupu od ní, a jeho půdorys je pětiboký. Tomáš Durdík předpokládá, že před vznikem kamenného hradu zde stálo jednodušší sídlo a že značně široký prostor mezi patou hradby a příkopem byl původně na okraji vymezen dřevěnou hradbou. Kamenná hradba pak měla vzniknout až později a starší palisáda tak vytvořila kolem části jeho obvodu parkán, do nějž byla na jihu a jihovýchodě vysunuta složitější, zhruba obdélná palácová budova. Stěžejním obytným objektem hradu byla ovšem hranolová obytná věž, stojící volně na nádvoří. V severozápadním cípu bývalého kraje Prachenského táhne se od severu k jihu vysoký, lesnatý a kamenitý hřbet, kterýž na všecky strany strmě spadá. K jihu končí se památnou výšinou, kteráž se, jako i někdy celý hřbet, Třemšínem nazývá. Mimo jiné jest pohoří toto památné z té příčiny, že se na obou jeho koncích pevná sídla panská nacházela a že bylo tudíž velkolepou pevností. Ačkoliv zbytků tu jen málo viděti, přece pro zvláštní jich pamětihodnost a pro rozkošnou cestu radno jest každému, kdo jen může, aby Třemšín navštívil. V 10. století stávala nahoře Třemšín dvě opevněná hradiště a kolem roku 1200 založil rod Buziců na témže místě stejnojmenný gotický hrad. Z něho se dodnes zachovaly jen zbytky středověkého opevnění v romantické úpravě. Název hradu i vrcholu pochází od střemchy, která zde roste, i když barvitější lidový výklad odkazuje na tři zlaté šíny, zlaté pruty, které podle jedné z mnoha místních pověstí tvoří poklad ukrytý v hradní studni. Prvním známým pánem hradu je Beneš z Třemšína, kterého prameny zmiňují roku 1349. Po něm na hradě panovali Hroch a Diviš z Třemšína a jeho synové Herš a Jodoch Zajíc. Po zmizení pána Jodoka a Heršově smrti daroval král Václav IV. Hrad jako odúmrť Janu Zajíci.
Během husitských válek byl hrad dobyt a vyplněn husity a i přes několik pokusů ho oživit, na něj čekalo jen tradiční skomírání. Mnoha pověstmi opředená hora se stala v 19. století místem národních poutí a romantická úprava vrcholu výrazně pozměnila stopy středověkého hradu i mnohem dávnějších slovanských a keltských hradišť. Nejvýraznějším prvkem zůstal hluboký, ve skále vylámaný příkop, překlenutý umělou kamennou hrází, po níž je možno projít od kapličky do bývalého vnitřního hradu. Právě zde prý podivný skřet zvaný Třemšinský mužík hlídá ukrytý poklad. Dřevorubci se v lesích na svazích Třemšína obávali ohnivého hada a vypráví se o ženě, která tu srpem zabila draka. Naše dnešní zastavení u zajímavých tvrzí nás přivádí nedaleko Březnice ke zřícenině Hrochova hrádku, o níž je z doby jejího života minimum písemných zpráv. O to výraznější je vysoký střep věže tvrze, stojící při mnohem mladší železniční trati Zdice proti Vín. Na místě pozdějšího Hrochova hrádku stávalo malé hradiště. Dosavadní archeologické nálezy umožňují dobu jeho života datovat do 10. až 13. století. Pravděpodobně se mohlo jednat o sídlo některého z významných úředníků na sousedním přemyslovském správním hradišti Šance. Ústředním objektem tvrze byla minimálně třípatrová obytná věž. Zatímco přízemí a první patro, osvětlené pouze úzkými střílnovitými průduchy, bylo příčkou předěleno na dvě pravděpodobně stejné části, místnost ve druhém patře, vybavená oknem se sedátkem a prevetem, byla obytná. Třetí patro vyplňovala velká komnata, vytápěná částečně dochovaným krbem. První nesporná zmínka o vrcholně středověké tvrzi pochází až z roku 1475, kdy ji prodával Václav ze Švamberka. Během dalšího prodeje roku 1543 se kromě tvrze zmiňuje i poplužní dvůr. O 30 let později se však o Hrochově hrádku píše už jako o pustém sídlu. Sérii 4 zámeckých zastavení dnešního tak trochu zámeckého putování nemůžeme začít nikde jinde než na Orlíku. Hrad měl menšího předchůdce, vybudovaného na ochranu cesty od Milevska na Mirovice na levém břehu Vltavy nad Brodem, kde se vybíralo clo z plavby po řece. První zmínka o clu na Vltavě je z roku 1253, a další zprávy svědčí o královském držení hradu. Koncem 13. století byl původní hrad přestavěn. Z roku 1357 je zachována první historická listina týkající se dnešního hradu Orlík. Toho roku král Karel IV. Udělil sídlo v manství svému kancléři Dětřichovi z Portic, biskupu Mindenskému a pak proboštu Vyšehradskému. Další větší stavební aktivity na hradě Orlíku jsou spojovány s Petrem Zmrzlíkem ze Svojišína. Na začátku 16. století koupili Orlík Švamberkové a výrazně ho přestavili. Hrad získal úplně nový vzhled, ale jeho pevnostní ráz nebyl porušen. Krištof ze Švamberka v rámci dobových podnikatelských snah šlechty vytvořil z Orlíka jedno z hospodářských ústředí svého rozsáhlého majetku. V té době bylo na orlickém panství 5 dvorů, 2 pivovary, 3 městečka a 51 vsí. O svůj majetek, rozšířený o dědictví po Rožumbercích a Zvíkovské panství, však Švamberkové přišli během stavovského povstání. Petr volil roku 1619 jako luterán Fridricha Falckého za českého krále
a jako nejvyšší dvorský sudí a jeden z direktorů hrál v odboji vůdčí roli, i když jen krátkou dobu, protože v lednu 1620 zemřel, což ho sice zachránilo před popravou, nikoliv však před konfiskací majetku. Spíš k zámecké historii pak patří vlastnictví sídla pány z Egemberka, kteří ho od císaře koupili za 159 360 kop grošů a Schwarzenbergů, kteří Orlík zdědili roku 1719 a s výjimkou období českého komunistického experimentu mu vládnou dodnes. Málo který hrad nebo zámek v Čechách podobá se polohou svou Blatenskému. Nestojí na vysoké, těžce přístupné hoře, nechrání jej strmé stráně. Nýbrž stojí při městě Blatné v nemalém rybníce. Pevností jeho tedy byla voda a stoje na ostrově nadto chráněn byl ze tří stran náspem. Mezi nímž a hradištěm zůstává příkop vodou naplněný. Kromě náspu zpevněného dřevěnými sruby obklíčovaly hrad bez pochyby hradby, z nichž jen skromná část na severní straně zbyla. Jméno hradu v Blatné bylo zvoleno příznačně. Jeho staveništěm se stala skalka vystupující z močálů okolo řeky Úslavy. Původní hrad byl malý, sestával z paláce s kaplí a malého dvorku vymezeného hradbou. Tento vodní hrad vystavěl Všemír, doložený jako svědek na listině krála Václava I. z roku 1235. Ještě ve 13. nebo ve 14. století byla Blatná rozšířena o kamennou hradbu i předhradí, takže areál tvaru nepravidelného oválu s orientací východ-západ dostal prakticky svůj dnešní rozsah. Koncem 13. století se usadili na Blatné Bavorové ze Strakonic. Po posledním členu tohoto rodu, Břeňkovi, ji na začátku 15. století získal vzdálený příbuzný Jan z Rožmitálu, jinak z Blatné. Ten dal nevelké románské sídlo Bavorů ze Strakonic zbourat a na jeho místě vystavět gotický hrad. Předtím byla upravena Blata na rybník, přičemž ve vysokém násypu zmizely poslední zbytky prvotní stavby a zvětšená plocha byla ohraničena hradbou, před níž byl nezbytný vodní příkop a val. Pánové z Rožmitálu ve stavebních úpravách Blatné pokračovali téměř celých 150 let, kdy ji vlastnili, a podařilo se jim ji proměnit v goticko-renesanční zámek. Při řece Vlčavě v dolině sedlovité leží Březnice, příchozímu skoro ze všech stran zakrytá, takže jen viděti kostel farní s dvěma věžemi nade všech nastavení vynikající. Starodávný hrad tudíž, kterýž na východ města na onom břehu řeky leží, nemá jedné vlastnosti, kterouž rádi spatřujeme při starých sídlech. Tu totiž, aby hrdě schlíželi z výšiny do doliny, způsobili v nás dojem impozantní. Avšak přesto jest zámek Březnický důležitou a zajímavou památkou. Osada Březnice vznikla na Zlaté stezce, důležité obchodní tepně vedoucí z Čech do Pasova, a v první polovině 13. století zde založil mocný rod Buziců svou tvrz. Buzici vlastnili Březnici až do roku 1406. Na zásah krále Václava IV. Získal zboží roku 1415 nejvyšší mincmistr Petr Zmrzlík ze Svojšína. Ten, jak už víme z historie hradu Orlík, byl vyznavačem kalicha, proto byla Březnice roku 1422 dobyta a vypálena katolickým vojskem.
Následná obnova tvrze, při níž došlo i k její částečné přestavbě, postupovala jen pomalu. Roku 1506 ji koupil Zdeněk Malovec z Chýnova a na Vimperku. Za Malovců dostala tvrz mohutné pozdně gotické opevnění, takže by od té doby mohla být plným právem označována jako hrad. Do módního renesančního hávu hrad oddělí Jiří a po jeho smrti manželka Kateřina z Lokšan, která měla velkou zásluhu na spříznění svého rodu s Habsburky. Dnes zdevastovaný uzavřený zámek v rukách zahraničních majitelů měl svého předchůdce v hradu, který založil v polovině 13. století Oldřich z rodu Buziců a jako první začal používat přídomek z Rožmitála. Jeho příbuzný Sezima dal v roce 1347 polovinu hradu, městečka a všech vesnic arcibiskupství pražskému. V roce 1436 zastavil král Zikmund polovinu Rožmitálu patřící arcibiskupství Zmrzlíkům ze Svojšína. Od nich ji však ke své polovině znovu získal Zdeněk Lev z Rožmitálu, čímž bylo vlastnictví panství a hradu opět zceleno. Přibližně v této době získal hrad svou dnešní dominantu, mohutnou obdélnou branskou věž s obytnými patry. Se Zdeníkem Lvem je spojována i nejrazantnější přestavba hradu, během které byl vybudován nový velký palác. Po smrti Zdeníka Lva z Rožmitálu v roce 1535 museli jeho synové zadlužené panství prodat a o 15 let později hrad Rožmitál získal šlechtic a královský úředník Florián Grispek, který ho nechal přestavět na renesanční zámek. Naše dnešní putování krajinou zaniklých hradů nás zavede nedaleko od hradu Třemšín k místu, kde stával opevněný objekt, kterému se říká Hengst, nebo taky Kobylí hlava. Ve starší literatuře byl Hengst považován za předsunuté opevnění Třemšína, ale vzhledem k tomu, že je od něj vzdušnou čarou přes náročný terén vzdálen téměř 2,5 kilometru, je to nepravděpodobné. Jiná možnost je, že lokalita patří mezi horské hrádky a byla vybudována, aby střežila blízkou obchodní stezku. Souviset mohla také s existencí teslínského probožství ostrovského kláštera, nebo mohla být centrem blíže neznámého malého panství. V okolí byly totiž nalezeny stopy po zaniklých vesnicích, sklářství a dobývání železné rudy. Hrad je tvořen pahorkem, obklopeným valem a širokým příkopem. Během úprav v 19. století byl příkop na třech místech částečně zasypán tak, že vznikly přechody z valu na centrální pahorek. Na severozápadě však opevnění nebylo přibližně v délce 9 metrů dokončeno. Na pahorku stála kamenná stavba, jejíž zřícené zdivo pokrývá značnou část jádra hradu. Je možné, že Hengst nebyl nikdy dokončen, nebo zde stála starší stavba a dokončeno nebylo pouze dodatečné opevnění.